lidi, tady Kulma a u toho videa to bude takový omlouvací video. Takže promiňte, že 14 dní nebo 7 dní teďka nevycházely ty videa, takže se omlouvám. Jinak se koukejte na mý videa, třeba tanec jsem dělal, no, jsem měl hezké vystoupení. Druhý místo z 22 škol, takže ať se vám to líbí. Ty videa vtipy jsou takový vtipný, jo. A potom jsem tam natáčel ještě něco, ale to bylo dlouho. A jsem se rozhodl, že natočím s Mengim.cz, jeho kanál bude dole v popisku. Je to Dana Ceplechová a slavným Ondrej Kingem, který má přes 20 odběratelů, já nemám asi tak dva, ani ne. Mengi má 19 a má asi 3 videa a Ondrej King 4 a já mám 5 videí. 3, 4, 5. No, takže tak se těším, jestli se vám ten challenge Kofola challenge bude líbit. A jo, potom ještě taky natočím jedno video a to jsou moje slabiny. A to asi nebudu natáčet, asi ne, protože to už natáčel Hogi a to už by bylo trapný. Tak jestli se vám toto video líbilo a moje další videa, tak si přeju, přál by jsem si 10 odběratelů, možná 20 a 10 lajků. Tak, nejsem moc skromnej a u dalšího videa zdar!